Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu z NC Boxu. A my se dneska vydáme do temných hlubin. Já jsem si tu připravil nějaké věcičky pro crafting portálu. A to nejen tak vedejakého, ale portálu to Deep Dark z Extra Utilities. Tuším, že by to měl být nebezpečný svět, temný nebezpečný svět, kde tma zabíjí, ale nedíval jsem se na žádná videa a nemám to úplně zjištěno, jak moc je to nebezpečný a co nám to vůbec přinese. Ale než se tam vrhneme, tak si tady projdeme v rychlosti změny, co tu proběhly od posledního dílu. Asi to nejdůležitější je, že jsem si tu zajistil pořádný zdroj energie. A to reaktor, a to nejen tak nějaký, ale big reaktor. A to opravdu big. To opravdu velký reaktor. Nepouštím ho naplno, já ho teď mám vypnutý, abych ho mohl zapnout. Nevím, jestli se mi to nebude lagovat, snad ne. Ne, je to dobrý. Tohle ten bot je fajn, že funguje celkem fajn, dobře. Ten reaktor, nemám tam teď nahoru přístup, mám pocit, že tam je šest tyčí reaktorových. Nemám ho puštěný naplno, mám to omezené tak na polovinu, aby mi zbytečně nešel na vysokou teplotu a nestráceli jsme zbytečně moc jeloria nebo urania, to je celkem jedno, to spaluje víceméně jelorium, ale mělo by tam fungovat obojí. No, nechci kecat. V každém případě to teď produkuje 20 000. 20 tisíc kilo redstone flux. Nebo 21 kg redstone flux, tak. A spotřebovalo to 1,6 mily bakytu za tik. Ta produkce je fajn, protože tu mám docela velkou zásobárnu na energii. Tam se vejde 150 milionů RF-ek. Jo, takže energie pro query a tak dále je tu dostatečná. A jinak tam jsou teda 6 tyčí, no sakryš, já bych se tam musel nahoru podívat, už to nepamatuju, už to nějaká chvíle, co jsem dostavil. A ty jsou obklopené destabilizovaným redstonem, plus jsou napojené na bloky zlata, které přenáší teplo do pláště a redstone jakože chladí, tady je jenom voda, v podstatě tady nic být nemusí, ale ta voda je tam je spíš tak nějak, aby to vypadalo, aby to tam bylo průhledný, takže tady vlastně všude je tam destabilizovaný redstone, blok po bloku a hromada zlata. Tak, a jinak klasika, nám to tady emíčkové kabely vkládají do reaktoru a vytahují spalené palivo. No, jinak používám Travel Anchory, ale tak ty tak nějak známe. Dobrý, tady už se nám to skoro naplnilo, tady taky já to asi nenechám úplně nabít, ať na to nezapomenu, vypnem to. Jdeme domů. No a další věc, tady jsem ještě přepaluje materiál, já jsem dal těžit query, takže mám opravdu spoustu matroše, 10 000 železa, skoro 11 000 tady. Nevím, už se nepamatuju, co to je. Konečně hromada certus quartz krystalů. A to je jedna věc, pak jsem tady nechal chvilku pracovat farmu na vidry. Takže máme 9 Wither Skeleton Skull, to znamená, že 3 Wither Bosse, 3 Nether Starky, to se taky bude hodit určitě. A co tu dál proběhlo je, že jsem zase pokročil s Blood Magic trochu, dneska jsem si s tím trochu hrál. Tam bych dneska si chtěl aktivovat rituál. Což zabere dost času. A asi bych to nechal až po návštěvě temné dimenze. Pokud bude chvíle času, tak si ten editor aktivujeme, pokud ne, tak to necháme na příště. No, dobře. Já si tady asi vyhážu věci, abych měl čistý inventář. A ukážem si výrobu toho portálu. Tak, počkej, tohle všechno já nepotřebuji, taky ne, to můžeme přijít pryč, pryč. Tu, pryč. Tak. OK. To nechci, to nechci. Jo, ještě tohle si můžeme uklidit.
A mám u sebe nějaké, no mám u sebe cené věci, jako je query a tak. Já bych tam nerad o všechno přišel. Celkem dost nerad. Co se stane, když to zeberu odsud? Tak by to mělo zůstat v knapsaku, co? No, já to nebudu riskovat, protože ono je dost možný, že to je vázaný na hráče. A kdybych tam umřel, tak ty věci mít u sebe nebudu. Takže si uděláme ještě jednu bedničku. Já doufám, že se nám ten rituál podaří zprovoznit. Já to nemám vyzkoušeno. Ani v kreativu jsem si to neskoušel. Přece jenom jsem si říkal, že by to mohla být docela zábava. A já tady nechám víceméně všechno. Tak. Ty nástroje, tak s tím se tak nějak smířím, že bych o ně přišel. Terminál, no, tak ten si tady taky radši uklidím. Magnet taky určitě, když tak se do toho světa můžeme kdykoliv vrátit s věcima a všechno tady nechám. Tak jídlo. A všechny tyhle ty věci, jo, to zase nejde vzít mezerníkem, jo. OK. Všechny tyhle věci vyhážem a zkusíme si to vycraftit, no. Tak. Šup, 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 šup. No a mám u sebe nástroje, které jsou poměrně drahé, ale ty si asi u sebe nechám, já si budu věřit, že to přežijem. No a my potřebujeme portál, toto je Deep Dark z Extra Utilities a ten se vyrábí z 4 kvadrup kompreset cobblestoneů, což je 6500 cobblestoneů. Krát 4 a pak jeden 59 tisícový cobblestone quintup compressed cobblestone. Já už jsem se vyrobil, jelikož mám koblu spoustu stěžení a samozřejmě potřebujeme 4 unstable ingotky. Já jsem o tom přemýšlel, jestli bych tenhle recept dokázal udělat, než se mi ty ingoty vybuchnou, ale fakt je ten, že asi za 10 sekund bych ten recept tam, nejsem si jistý, jestli bych dokázal naskládat, tak obětujeme spoustu diamantů. A uděláme si to z nagetek, protože unstable ingotky jdou samozřejmě udělat stabilní. Z nagetek bohužel je to poměrně drahá sranda. Protože na to spotřebujeme 4x9, takže 36 diamantů. Jo, já nemám, jasně. Já nemám negety, tak šup. A jdeme znovu. Tak, 6, 7, 12, 1. 20, no. Jo, za každou nuggetku diamant, no. Je to poměrně drahá sranda, ale tak doufám, že to bude stát za to. 30, 4, 5, 6. Tak, to by mělo stačit, doufám. No, tak měli jsme něco přes 200, tak ono to víceméně jde. Tak, tohle si naděláme. Stabilní gotky, super. No a teď už bychom to měli umět vycraftit. Tak doufám, že to bude stát za to. Takovýhle drahý portál. Portál, to je Deep Dark. Tak. A vím, že budeme potřebovat spoustu torčí. Tady mám jednu, jasně, takže si je vyrobíme. Mám aspoň sticky. Jo, těch mám spoustu. Tak a cool. Co tam píšu? Čerkul vezem. Uděláme si takhle stack, uděláme si takhle dva staky, tři staky torčí. Vůbec nebudeme šetřit. Jídlo nám, no, tak to bude stačit. OK, tak, kam ten portál dáme? Já mám úplně strach. Poměrně dost mám strach. A tak věřím tomu, že mezi vámi je spousta lidí, která už ten portál vyráběla, takže tak nějak asi ví, co nás čeká. Ale já to nevím. A nechám se překvapit. Jo, energii, já si ještě dobiju létátko. To taky je drahá sranda. A to, když přijdu. No, uvidíme, no. Nerad bych
o ty věci přišel. Nemám ani žádný rychlý port domů, ani mistkraftí knížku, nic jsem si nevyráběl. No. Nejsem úplně připraven, ale OK. Tak, šup. A... Tak co, jdem na to? Wow. Já se bojím. Poměrně dost. Wow, dobrý. Jo, tak cestu zpátky máme. To je dobře. Tak, mapa je prázdná. To není úplně dobře, ale OK. Tak, a já mám strach, co tady na nás vyskočí. OK, tady je zeď. Dobře. Tady je taky zeď. Jo. Všude je zeď. My jsme na výšce 154, takže bychom spíš měli asi dolů, co? OK, zkusíme to níž. Zatím to nevypadá až tak strašně nebezpečně. Tak, a já si ale dám tady nakonec torče. Pro jistotu, tak. A budeme pokládat, protože já co jsem slyšel, tak tady by měla být tma dost nebezpečná. Nevím přesně, co dělá. To netuším. Ale nechci to moc riskovat. Počkej, tak doufám, že to někam vede. Co? Jako... Zatím teda to vypadá celkem v pohodě. Poměrně. 145. Jakože bychom se ještě zašli pro věci, protože tady to nevypadá nějak zvlášť nebezpečně. Hlavně by mě zajímalo, kam máme jít. Pokud to bude trvat nějak dlouho, tak já se to samozřejmě střihnu. Strašidelné zvuky. Naštěstí to jsou jenom klasický Minecraftí. A? Cobblestone. Pozor, něco jsme našli. Dobrý, za námi nikdo. OK. Cobblestone něco značí. Jsem zvědav, co. Radši si rozsvítíme. Jo, tady už je nějaká temnota. Dobrý, zatím v pohodě. Zatím se tolik nebojím, jenom trochu. Wow, tam je ale tma. Ne, budeme svítit. Jo. Temnota je všude. OK. Počkej, to jsme jakože nad vojdem? Ale pořád jsme dost vysoko. 134. Zatím to jakože... Nevypadá, že by na nás něco mělo vyskočit. Doufám. Jako... Čekal jsem tady něco nebezpečnějšího. Na minimapě vidím dva objekty. Ale ty jsou tímhle směrem. Že bychom se tam zkusili prokopat. Radši. Aspoň takhle. Kdybychom šli taky bokem, jo. To by šlo. Abychom se mohli dívat pod sebe a když tak osvětlovat. Doufám, že jsme tady nějak nezablokovali, nezasekli. Tak, kde pak jsou ty objekty? Ještě dál. Jako... Zatím teda nic. Moc. A já to asi v téhle chvíli střihnu.
dokud nejdu něco zajímavého, protože to vypadá, že tady budu poměrně dlouho hledat a kopat. Hele, tam je taky nějaký objekt, tamhle na severu, na minimapě vidím něco červeně. Takže tam asi něco bude. Já tam nechci moc lítat do té temnoty, protože nevím, co ta tma dělá. Jako byl jsem dosti postrašen. Už ani nevím, kdo mě to radil. Co, mám se podívat níž? Jako? OK. Hele, skeleton. Kde pak se spawnus, kamaráde? Ty tam musíš mít někde nějakou plošinu. Co? Kde pak se spawnus? Tak to mám vletět. Jestli nás to stáhne. Jo, jestli nás to, ale zatím dobrý. A pak ty se tady objevil. Co? Nic. Nic. Jo, a ne, jdu cestu domů, naštěstí teda mám všude torče teda. Ne. Nevím ani kde. Kde je kamarád? Skeletoňácký. Tady to vypadá, že budu dlouho něco hledat. OK, já to teď střihnu, protože to nevypadá na nějakou rychlou akci a jakmile se něco objeví, tak se ozvu. OK, tak jsem se na to pokusil vyzrát a udělal jsem si nějaké puťunky na noční vidění. Vypadá to, že tady je pevná půda a že my jsme se teda spawnuli někde vysoko. A jsme někde v nějaké hluboké jeskyni, nevím kde. A tam jsou nějaký mobové. Jako nevýhoda těch nočních vidění je samozřejmě ta, že nevím, jaká je tady nebo není tma, že jo. To je jasný, ale tam je slime. Počkej, Endermana. Ne, jaký Enderman? Žádný Enderman. Nic takovýho. Žádný Enderman. Na žádný jsem se nedíval. Ani to neskoušejte. Ani se nedokážu představit, jestli tady jsou mobové nějak nabuffovaní. Nerad bych. Dobrý. Ale proto se podívat, jo. Počkej, torču, tak. Půjdem se podívat. Pokud možno úplně dolů. Snad tady na nás nevybafne žádný duch. Jako dokážu si představit, že tady je poměrně velká tma. Jo, jenom díky tomu nočnímu vidění tady máme jakž tak světlo, ale samozřejmě to není úplně ono. No tak zatím to vypadá relativně bezpečně. Ale že by tady bylo něco moc zajímavého, to se říct nedá. Jakože. Čekal jsem tady něco lepšího. Tak, už jsme dole, aspoň. Tady je ten skeleton. Dobrý, tak. Kluci ušatí. Co tady máme? Pavouky nějaký? Vás tam je. Potvory. Počkej, tady ještě taky dosvítíme. Tak co, mám tam letět? Nevím, moc se mi to ještě nezdá. Ale asi jo, vypadá to, že to tady bude relativně
Relativně bezpečný. OK, tak. Tady se rozsvítíme všude. Zkusíme to až dolů teda. Skeleton, nazdár. Umři. Tak. Ještě světlo nějaký radši dám. Se nám tady nad hlavou nic nespavne. Enderman tam je na nás pořád naštvaný. Ale OK. Co vy skeletoni, tady seš. Dobrý. Dobrý, dobrý. Ani nemůžu mluvit. Tak. Co, jak jsme vysoko? 84. Dobře. A jinak tady nic není, jo? Dobře. Tak se tady taky ještě rozsvítíme. Kamarádi. Ještě minuta 35. No tak jestli tady jsou jenom normální mobové. 44, no. Asi jsou trošku silnější, ale jinak to nevypadá, že by byli nějak moc nebezpeční. Nic moc. Modrý slime. Jo, mi došly torčky. Mám. Nic. OK, no. A co je tady pod tím? Šutry. Ty! Fuj, jsem setělek. Potvoro. 44 creeper, jo. Asi jsou vážně silnější potvory. Ale jinak nic, no. Ono by tady teoreticky, co jsem tak zaslech, měly být orečka. Nejsem si tím úplně jist, ale nikde žádný dungeon tady nevidím, takže se asi vrátíme. A já tady zkusím pak hodit query. Jestli ne. Jestli něco vytěží. Dobrý. Jestli něco vytěží, ale jinak to nevypadá, že by to tady nějak mělo být úplně nebezpečný. No, ale vypadá to docela zajímavě. Docela dost. Tak, nikdo za mnou nejde? Ne, nevypadá to podle minimapy, si mě moc nevšímají. Snad za mnou neskočí nějaký creeper. Limestone, hele jo, orečka tady budou. Mám nějakou tu sůl. Hele, ještě tady párkrát kopnu. Jo, jsou tady. OK. Tak trošku, co jsem si o tom něco přečet, měl by tady být větší spawn ore. Takže rozhodně si sem hodím query. Jasně. Rozhodně si sem hodím query. No, jdem odsuť. A zkusím to tady trochu protěžit. A myslím si, že by to mohlo být celkem zajímavý na materiály. A já si myslím, že to byla trochu nuda. Myslel jsem, že bude něco horšího. Takže v každém případě, nevím, kolik se dostanu ven. Mami! Počkej, kde mám waypoint tady? Kudy jsem se sem dostal? Co? Jde tudy? Vypadá to tak, kočky. Ne. Tady je vstup. No jo. Nemám východ. Tady? Ne? No, tak teď budu hledat půl hodiny východ. Ach jo, někde musí být nějaká torčka. Co tady? Že by? Nebo tady už jsem šel. Tady už jsem šel, co? Jo. No, jasně, no.
Netuším, kde má východ. Ani trochu. To se moc nezvlád. Vrča se nám odpojila. Jo, tady je východ. Dobrý. Už ho mám. Dobrý, takže to berem tak, že je tady svět natěžení a mělo by tady teda být trošku víc ore. OK, takže tím, pokud samozřejmě jsem něco přehlíd, pokud je tady něco ještě zajímavějšího, tak mě opravte v komentářích, samozřejmě. Já budu rád za každou radu, za každou připomínku, velice rád. A je, nazdar pan Creeper, ty jsi nějaký naštvaný. On proběhl update. Zajímavý Creeper. On proběhl update na 1.5 verzi, na 1.5.1, pozor. Takže se tu pár věcí změnilo. No uvidíme, co nám ta kvalita tady těží. Takže se tu pár věcí změnilo a možná i mobové trošku. Tak, no. Rituál, jo, to jsem si chtěl umístit. Máme 8 minut, tam 20 minut, máme ještě chvilku čas. Tak uděláme něco užitečného. A práskneme si sem rituál. Já jsem povýšil, já se vezmu nějaký věci. Já jsem povýšil Blood Magic oltář už na tier 4. Na tier 4, takže jsem si mohl vyrobit už Bound Blade, který jsem potřeboval na získání Weak Blood Shardu. Ta výroba toho meče, no... Já se vezmu Blatrony. Ne, Ritual Stone nechci, já chci... Ne, Ritual Stone chci, ano. Ta výroba toho meča, no, asi si ji nebudem vyloženě ukazovat, já si myslím, že ji snad znáte. Dívám se, jestli mám u sebe všechno důležitý. Nemám, tohle ještě chci. No, ještě tak si proto zaběhnu. A my si asi vypijem mlíko, protože se mi nelíbí, když mám takhle noční vidění. Počkej, jak to, že nemůžu pít mlíko? Divný. Nemůžu. Tak si nevypijem mlíko. Tak, a je ta oltář je už tier 4. Tier 4. A samozřejmě chci lepší tier, ale na to budu potřebovat spoustu různých věciček. Hlavně připálit kámen a tak. Na to budu potřebovat spoustu esence a získávání esence, takže tady stojím a mlátím je mečem. Není úplně ideální, proto by bylo lepší si to trochu zautomatizovat. A my si to uděláme jednoduše, já jsem tady připravil dole místnost. Přesně pod tím, tady je ten oltář. A my si tady postavíme rituál, který je bude zraňovat, a ne teda vesničany, protože ty bychom museli neustále spawnovat. A dáme si tam čarodějnice. A na to mám... pardon, na to mám tuhletu hůlku, nebo tenhle ten klacík, kde mám nastavený rituál World of Suffering. Měl by to být on. A mám tu Master Ritual Stone, když na ně budu klikat, tak se mi ten rituál tady krásně postaví. Kompletně, měl by. Je. Postaví. A když ho teď aktivuji... Co se mi tady... Jo, to zase vajíčko někde nahoře, co? Nevím, kolik mám u sebe life pointů. 41 tisíc, to by mohlo stačit. Ne, nestačí, má málo u sebe life pointů. Asi musím... ještě nějaké nabít. Musíme tady zabít ještě pár těch potor, jo. Já jsem věděl, že budu ještě něco potřebovat. Samozřejmě potřebuju mečík. Obětní mečík. Tak. A dobrý. Jo, vím, co potřebuju. Tohle potřebuju. Musím si taky nabít orb, že? Co přitahuju k sobě? Já to vypnu, teď je to štve. Nevidím, co přitahuju. Tak. A my si to tady umístíme, necháme to nabíjet. Já si myslím, že budeme potřebovat tak 50. Ale nech to kecat. Ono na každý rituál je potřeba určitý počet life pointů mít u sebe. A vím, že na výrobu toho meče bylo potřeba 50 tisíc.
Tady nevím, kolik je. 18, to je málo. To je málo, potřebuje víc. Je mi to líto, kluci. Musím vás pár zabít. 48, 49, no. To by mohlo být. Máme 50, tak. Zkusíme, jestli stačí 50 tisíc, když tak bych si musel nafarmit později víc. Tak, jo, 50 stačí, ale nevím, jak mi to bude žrát. Jo, dost mi to bude žrat. Wow. Pěkná animace. Pěkná animace. Tak, a měl by to kluky tam zraňovat. Jestli to funguje furt stejně. Nejsem si tím úplně jist, že to něco dělá. Co kluci, dělá to něco? Zraňuje vás to? Neměli by být moc vysoko. Snad teda. Že bychom to zkusili... Dobrý, life pointy na naubývají. Počkej, já bych si tady mohl jich takhle pár ještě povraždit, ať se mi to dobije malinko. Ať mám pro jistotu u sebe víc. Tak. 300, 500, 700, no dejme tomu. Já bych si mohl zkusit, třeba jsou vysoké, je to dost možný, že budu muset posunout celý rituál výš trošku. Já už si nepamatuju, jak to má být hluboko, ale já si vezmu, u sebe nic, jasně. Já si vezmu Safari Net. Já to potřebuji, ale Ghastir. Tak, tohle. A Enderperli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 l
Jo, už jsem se žádný nemám. Zkusíme tam někoho hodit. Poblíž k tomu. Když teda naše oblíbkátní ovečky. A tak si vem. Třeba. A uvidíme, jestli to bude stačit. Tak, počkej, já se podívám tady. Ne, snímat to pořád nic nedělá, jenom mi to tady vycucalo všechny life pointy. A když tu ovečku dám... Už je tady černý. Když tu ovečku dám sem. Jo? Ubližuje jí to. Je, asi jsou moc vysoko kluci. Jo, dostalo jí to. Takže rituál funguje. To je pozitivní. Oh. Mám nějak moc life pointu. To je pozitivní. No to šlo z té ovečky. Ale klukům to neubližuje, takže oni jsou moc vysoko, respektive ten rituál je moc nízko, takže já se přesunu výš. No a tím to asi dneska skončí. No, já se to přesunu výš. A počkej, tak já to ještě udělám. A myslím si, že pro dnešek to bude... Jo, vyplo se to, vyplo. Že pro dnešek to bude akorát. A my si do příště si tady připravím... Počkej, ten magnet mám vyplay. Do příště si připravím vyšší týr a uděláme si i nějaké nástroje. Jako lopatku, krumpáč a tak. A možná i brnění, že bychom si vyzkoušeli, jak tady moc funguje, jak moc je silné nebo není. V každém případě, počkej, tohle mi dej, dej mi to! Tak, dej mi to. Takže já to můžu zvednout o dva bloky. Myslím si, že o dva bloky bych mohl, co? Počkej, marba. Ne, to nevyhazuji. O dva bloky bych mohl, jenom potřebuju se odsud dostat a potřebuju terminál, šup. Potřebuju si vzít nějaké ty bloky. Tyhle, přesně. Tak, hop. Dáme to trošku výš. Jako neměla by tomu ta stěna vadit, jenom si myslím, že to bylo nízko. Že už to na ní nedošálo na kloky ušatý. Takže to uděláme takhle. Počkej, nevím, kde se to budou ty bloky všechny spawnout, dobrý. Aby nám to neublížilo, bych nerad. Tak, hop, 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 hop.
OK. A zkusíme to aktivovat znovu. Kolik mám u sebe vůbec? Málo, co? 9000. Hm. Já jich budu muset pár zabít. Hop. Pohodě. To není zas tak moc. To by se mělo zabít docela rychle, doufám. 11, no. Nabíjej se, nabíjej. Jo, nevším, co jsem přitáhl, to maso, jo. A kde je? Tak. Jo, ona tady umřela slepička, chudák, se přiblížil, no jo, já tam mám aktivní ten rituál. Nebo nemám, měl jsem aktivní ten rituál. Jasně, no. To určitě ono, na ní to nedošáhlo. Tak, 18. A my budeme potřebovat samozřejmě sehnat čarodejnici. Nagradinská šla překraftit ve Witchwater, ale nejsem si jist, jestli tady taková voda vůbec je. Witchwater. To je dost možný, že to byl jeden z modů, který tady není. Nevypadá, že by tady taková voda vůbec byla. Takže ji prostě jednoduše budu muset najít. Počkat, až bude noc, počkat, až se začnou spawnovat. A nějakou tu čarodejnici si najít. Tak, kluci ušatý, už to zase máte vycucaný, co? Hop, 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 hop. To mám ten, 4, 26, no 27, šup, nabíjej se. 6000, můžeme jednoho, druhýho. Musím tady muset pár přispawnovat. 30, no. No tak, hop. Nic. 34. No a potom právě tím, že budeme mít aktivní rituál, který bude zraňovat ty čarodějnice, tak budeme mít neomezený počet life pointů. To znamená, že se nám to bude neustále doplňovat, což je hodně fajn. A bude nám to moct vyrábět strašně moc blanks, lejt se to jmenuje. Mám takový pocit, já se podívám. Žušmarja. Bl, bibliocraft, ne, botania. No tak jsem slepý, nebo to nevidím? Tady. Strašně moc blank slateů a rainfall set slateů a tak dále. No tak, hop. Hop. A no, už to bude. 48, 49, šup, 50. 50, můžeme to i aktivovat, já si tady ještě radši přidám trošku. Mám ještě nějaké life pointy do zásoby, no a já to budu aktivovat a to pak teda zase vypnu, protože nebudu mít koho tady, i když mohl bych si jo, já si zaktivuju tady na chviličku spawner, ači který mám víc. Jo, ať se nám tam kluci naspawnujou a ať máme koho zabíjet. Tak, a my to můžeme aktivovat ti právě teď. Jo, už je to zraňuje. On je to teda zabije, ale máme neomezený počet life pointů. Hurá. Jak říkám, tady z kluku vesničanu to není úplně ideální. Lepší tam bude dát tvičky, takže já to tady do příště předělám a zautomatizuju. Jo, super, tak jo. Já díky za pozornost, díky, že jste se dívali. Dneska to bylo pravděpodobně malinko nudnější, čekal jsem, že v tom temném světě bude víc akce, ale i tak si myslím, že to docela šlo. Takže já díky, že jste se dívali, snad se to aspoň trošku líbilo a těším se na vás příště zase. Ahoj!